Age hasn't slowed you down one bit. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Máme i partnera. Nejlepší fatality vás naučí online coaching železné koule. A to jakože každýho, kdykoliv, kdekoliv a s čímkoliv. Tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítám, plukovník Honza a generál major Dobrovský. A tohle je Retro Nation a fungujeme na Patreonu. Máme tady pro vás další páteční artefakt, ve kterém se podíváme na jednu ze starých her, které si možná pamatujete ze svého mládí, anebo v mém případě z doby, kdy už jsem byl starý. Je to hra, která je plná uniform, takže pro všechny fetišisty na uniformy mezi vámi, tohle je to pravé. Dívejte se na nás. Sledující hodinu, ve které si řekneme spoustu zajímavých detailů o policejní práci. Tak. Ale pojďme si hned z kraje říct, že tuhle hru jsme si nevybrali my dva. Ne, ta nám byla zadána a zadával nám ji náš super patron Eru. A musíme si nalít čistého vína a říct, že nás skutečně nešetří, protože po Might and Magic nám tady přistála další takováhle hra na přání, která nebyla až tak jednoduchá, co se týče zpracování těch podkladů. Vy to víte z toho titulku, ale musíme to říct i ve vysílání, je to Polda z roku 1998, klasická česká point and click adventura, jak se říká mezi námi děvčaty, klikačka. Klikačka. Teda chtěl jsem říct, jak se říká na služebně. Klikačka. Klikačka. Taková klikačka. Vždycky si vezmeme toho podezřelýho do výslechové místnosti a jedeme klikačku. Je to se vším, co k tomu patří, teda aspoň ta hra. Honza tady nakousl, že to nebylo až tak jednoduchý schánět tyhle ty podklady. Je to pravda, ale k tomu, jak to probíhalo, se vrátíme až za chvilku, protože když říkáme rok 98, tak musíme říct, že v 90, který jsou teď velmi trendy, tak docela to bylo tady v Česku i na Slovensku takové, že adventury tu kvetly. Jo, ty tady kvetly jak houby po dešti. Opravdu jsem tady představil ty hřiby vykvetlý. A sice se nejednalo o takový ty globální pecky, jako byla pozdější Mafia, Operace Flashpoint nebo Hidden and Dangerous, ale stejně tady vyšlo několik kousků, který tu po sobě zanechali docela slušný otisk a zrovna teda v případě Poldy můžeme rovnou hovořit o tom, že ten tady zanechal fakt velký kráter. Protože pestrobarevná grafika, české texty, slavní dabédři, humor, co si nebral servítky, dobře. Polda prostě je takový slunce seno mezi počítačovými hrami. Nemuselo se to líbit úplně každému, místo je to takové sprostonárodní. Každopádně na téhle hře nemůžeme jí upřít to, že perfektně odráží tehdejší dobu a na mnoha místech by se dala považovat až za sondu do hlubin českého humoru tak. A tehdejších reálí a fenoménů. Chceš říct, že je to taková česká soda mezi českými herními adventurami? Člověče, takhle sofistikovaný to není, ale je to takový nastavený zrcadlo té době, protože se tam v tom odrážejí prostě ty věci, které se řešily v 90. Ty, které jsou prostě tím 90. hrozně vlastní a autoři se nebáli toho, to tam do té hry nasázet tak, jak to viděli a cítili. Hele, a co teda bylo hrozně zajímavý, tak na to, že Polda je taková prostě česká klasika a legenda, každý prostě hrál Poldu, tak ten vývoj nikdy nebyl pořádně zmapovaný. Ale takže jsme museli jít přímo za vývojáři, kterýma teda nejsou Zima Software, jak by si mnozí mohli myslet, ale jsou to Sleep Team nebo Sleep Team Labs, tvůrci Bulánků. Přesně tak. My jsme jednoho z nich, jednoho z trojce hlavních vývojářů vyspovídali. Byl to Jarda Wagner a tomu se zároveň tímto omlouváme, že jsme sice napsali, pošleme jenom pár otázek. Jenže když došlo na témata jako výbuchy, vystřižené scény nebo odchytávání vyděšených dabérů před studiem, před divadlem, museli jsme se prostě ptát dál a dál a dál. Tak a co všechno jsme zjistili? Hele, zjistili jsme toho spoustu a o všechno se s vámi podělíme, ale ještě vydržte, nejdřív vás totiž seznámíme s tím zapeklitým případem, který budeme v roli policajta Pankráce řešit. Můžeme přepnout do hry a pustíme si intro, takže nás můžeš i stlumit a vytáhni prosím zvuk ze hry.
Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie. Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni dva místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo? Něco mi tam chrastí. Sakra! Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer dva řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Eš, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado, Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namočil do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. Je, tady je. I jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám. Můžeme se vrátit zpátky do obrazu a něco si povědět. Máme za sebou rychlý úvod do děje i první přehlídku dabérů. Koho jsme slyšeli? Byl tam Petr Nárožný jako moderátor, Jiří Lábus jako reportér a dále tam zazněl... No byl tam ten Lábus tam je v mnoha rolích, mám pocit, že to není tak, že by byl jenom v jedné jako reportér, ano. Ale je tam potom i na služebně. Tak, dále ještě Pavel Pípal a Petra Hanžlíková. Pan Krátce tady samozřejmě dabuje Luděk Sobota, uslyšíme ještě Petra Gelnera, což je vlastně asi celý ten herecký ansábl, který tam je a skutečně většina z nich si střihne vícero rolí. Teď jsme každopádně na samotném začátku. Jak jste viděli, došlo k únosu dvou občanů a na případ je nasazen Pankrác, což je takový destilát, který vznikl ze všech vtipů o policajtech, které jste kdy slyšeli, když jste byli na první nebo druhém stupni základní školy. A před Pankrácem ještě možná takový ty vtipy z policejní akademie, že? Ano, jako policejní akademie, ano. Možná trošku byl jednou jeden Polda. Zkrátka ty devadesátky byly hodně o tom, o té nově nabité svobodě, kdy jsme si mohli dělat z policajtů jen tak legraci. Hezky řeč. No. Před Pankrácem je řada více či méně logických rébusů a situací, které jsou kulturně, nebo kulantně řečeno poplatné své době. Jinými slovy, prostě trolí se tady. Tak, je tady pixel hunting, jsou tady nelogické sekvence, v který musíte prostě projít, abyste dosáhli svého cíle, dostaneme se k ním a potom na ně během toho hraní upozorním. Takže zákysy jsou? Zákysy, abychom použili ten dobový slovník, tak zákysy ty tam prostě jsou. Takže jste museli psát Ireně do skóre. Do koutku zoufalství. Do koutku. Ireně na koutku zoufalství. Je to tak. Je to tak. Babička plete a plete. Hele, co je teda hrozně zajímavý, tak už na samotném začátku, podívej se, já jsem se ještě pořádně nedostal, ale během prvních 5 minut se sbíráš asi 15 předmětů. A už v podstatě tady je sebrat plášť, sebrat nůž a vidíš, jak to má tendenci prostě reagovat až jenom v tom konkrétním místě a třeba už tady máme první pixel hunting, tady je štěnice a ta tam... Kde? Tady. Aha, dobře. Takže a takovýhle míst je tam spousta, kolíček na prádlo. Ona ale nebyla vidět ani jako... No, byla vidět? Byla vidět, lehce vidět.
Takže pro lidi s nějakým OCDčkem, jak dělaný, jo, když jako na to zírají a hledají, co tam nepatří a co, jaký pixel překáží. No, je to tak. Bohužel ten pixel hunting je tady teda docela častý. A vlastně myslím si, že jako řada těch událostí a situací je nějak jako řešitelná, byť takovou trošičku jako pokřivenou logikou, ale tohle to mě tam teda fakt štvalo. Takže... Tak taky jste neměl dohrát rychle, že jo? Jak by řekl, kdo to byl? To byl Petr Ticháček. Tak. Frustrace byla tehdy součástí hratelnosti. Je to tak. Takže já si tady... já vlastně můžu vyrazit na policejní stanici, protože my jsme byli pověřeni případem, ale nemáme k tomu dokumenty, to znamená, že musíme zajet na služebnu. Já ještě tady po cestě vemu dlažební kostku. No, chopitelně jako to se hodí. Každý spořádaný občan potřebuje dlažební kostky. Každý spořádaný policista potřebuje dlažební kostky. Já vidím, že ovládání je poplatný modelu od Siri, to znamená adventurám, ve kterých byl interaktivní kurzor, který se přizpůsoboval podle kontextu tomu, co můžeš udělat. Ono se to pak objevilo i u Lukasu. A je to snadno ovladatelné v tomhle tom směru? Můžeš ho měnit třeba? Teď můžeš kliknout, že by si chtěl dát podívat se na dveře? Nebo... Překvapivě tohle nejde. Vlastně to je něco, co když jsem si to teďka po asi 20 letech znova zapnul, tak jsem zjistil, že vlastně tady klikám na třeba na odpadkový koš a čekal bych, že bude nějaký vtipný komentář nebo něco takového, což tam není. Byl to i trošičku problém při vývoji, my se k tomu dostaneme. Ale teď se zastavme a pojďme si promluvit s pánem, aby jsme slyšeli i toho Luďka. Mají tady někde být dokumenty k těm únosům? No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaše. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takového nedostal. Pak tady nejste oprávněn. No, to teda jsem. Můžete to nějak dokázat? Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Ano, zhruba před hodinou tu byly dvě děti, které sbírali starý papír. Neměli povolení, tak jsem je vykázal. No, to snad nemyslíte vám. Tak, myslím, že jako ukázka to bylo docela hezké a vyslyšeli jsme opět Pepu Lábuse v další roli. Tak jo, Jirku Lábuse. Jirku Lábuse, pardon. Ne, Pepa Lábuse, ne, na beatu. Tak. Takže první takový logický úkol, který my musíme vyřešit, potřebujeme se dostat k dokumentaci od toho případu. Nemáme k tomu povolení, takže budeme muset samozřejmě provést takový ten adventurní oblouk, kdy se prostě ke zdánlivě jednoduchému řešení dopracováváme složitou cestou. Jsou tady ty dialogy poměrně dlouhý, poměrně košatý, dá se ty postavy prokecávat opravdu dlouho, v tom dabingu se samozřejmě budeme ještě dál bavit, protože to je prostě důležitá součást celé té hry a velký kouzlo vlastně, který ta hra v té době měla. Bylo to veliký lákadlo. A v podstatě můžete se tak nějak všímat toho, že to, co tady vidíte na té obrazovce, je inspirovaný starýma klasikama od LucasArts nebo od Sierry a tak dál. Zkrátka ta inspirace se tady nezapře a není divu, protože když Jaroslav Wagner přišel do styku s hrami, tak těma hrama byl prostě okouzlený a hltal ty informace z časopisů, čet si o tom, co vychází v zahraničí, a hlavně teda s oblibou listoval skrz takový ty návody v těch časopisech. Jak dál? Představoval si, jak se ty hry hrajou, ty hry, ke kterým se vlastně asi nikdy nedostane, ale třeba jednou, že jo. Takže když potom dostal počítač, což byl Commodore 64, tak rychle pochopil, že ty hry chce nejenom hrát, ale chce je i vytvářet. A začal, jak jinak, textovýma adventurama. No, to musel zkusit úplně každý, tak, kdo se k tomu dost nebo chtěl udělat hru a hodně lidí skončilo třeba nějak při 10. obrazovce, když už se do toho tak jako překombinovali a zakombinovali, že nevěděli, jak se na co odkazovat, aby to dávalo smysl. Podobně jako Jarda Wagner, na tom byli i ostatní
v týmu, se kterým se seznámil posléze na střední škole. Jmenovitě to byl Lubor Kopecký a Radek Matějka. Tyhle ty tři hoši nebo kluci nebo možná mladí pánové chtěli udělat adventuru už tehdy pro Commodore, ale chyběly jim ty správné nástroje. Čas navíc utíkal a tak se začali poohlížet spíš po PCčku, které nastupovalo na scénu a vlastně každý měl spíš PCčko než ten 8-bit. Na střední škole měli přístup do počítačové učebny. A tam se samozřejmě hrály hry, které bychom dokázali vyjmenovat jako povinnou součást učebny informatiky. To znamená Goblins, Machiong, Sokoban nebo nejrůznější letecké simulátory. A v té místnosti se pravidelně Jarda, Lubor a Radek potkávali. Byla to vlastně úplně ideální trojice, protože každý uměl něco jiného. Lubor se zaměřoval na hudbu a na zvuk, Radek byl programátor a Jaroslav, se kterým jsme mluvili při přípravě scénáře pro tohle video, se vrhnul právě na scénář a grafiku. Plus jsem tam vypomohl ještě někdo, kdo šel zrovna náhodou okolo a něco uměl. Tak, no a tým se teda mohl pustit do přípravy pořádný hry, ale sakra jaký hry? A věřte nebo ne, místo Pankráce nám tady mohla přistát strategie, protože no ale... Matějka miloval strategie, tou dobou hrozně hrál Master of Magic, ale zbytek týmu se řadil mezi fanoušky her jako Leisure Suit Larry, The Secret of Monkey Island nebo Simon the Sorcerer a další, takže prostě bylo demokraticky rozhodnuto, že to bude adventura. Na druhou stranu taková real-timeová strategie s policejními jednotky České republiky. Takový police quest. Takový jako... police, no, ale jako strategický, tak to by nemuselo být marně, že obkličuješ třeba, takticky obkličuješ restauraci U holubů. Třeba. Discoland. Discoland, ano. Ty by byly ty mise, tak by se jmenovaly ty mise. Zátah v Discolandu. Ty báho, ale člověče... Už jsme zase na něco přišli. Zavoláme Honzovi Zelenýmu. Jasně. Kdykoliv, kdy máme nápad na hru, tak kontaktujeme Honzu Zelenýho. Ne. My se vrátíme zpátky k Jardovi Wagnerovi, Luboru Kopeckému a panu Matějkovi, protože ty se rozhodli, že nakonec tam udělají tu adventuru. Ale když došlo na hledání správného tématu, tak je zarazilo, že se vlastně žádná česká hra nezabývá satirou dané doby. To znamená, že nenastavuje zrcadlo tomu, co se právě tehdy v tu dobu dělo na ulicích a v médiích a jak vlastně lidé vnímali svět. Chtěli proto udělat takovou detektivku se zápornou postavou, neurotikem, který má ve své funkci trochu moci, kterou se nebojí zneužívat. Ano. Někdo, kdo mluví sprostě, nejedná v rukavičkách a zbraň nenosí jen tak na okrasu. Tohle v dalších dílech hry postupně vymizelo. Tak ono to vymizelo už v tom prvním, ne? Člověče, on tady je jako docela slušný psychopat, jako on je schopný prostě vytáhnout pistoli a vyhrožovat lidem, pak jakoby omylem zastřelí bezdomovce a řekne, že to bylo v sebeobraně a podobně, takže tady jako Pankrác jasně hlas Luďka Soboty mu dává takový jako určitý ňoumovský prostě charakter, ale on ve skutečnosti je docela vynálezavý, protože ten případ vyřeší. Poradí si ve všech možných šílených situacích a je prostě neurotik. On jako... A nebojí se zneužívat moc? A nebojí se zneužívat tu moc, takže jako... Ono se jim tohleto ve skutečnosti povedlo, ačkoliv ta adventura se tváří tak jako malovaně, kresleně, humorně, téměř až dětsky, tak vlastně ty temný podtóny tam jsou. Ty bláho, no vidíš. Tak jestli jste to nehráli a vždycky vás odrazovalo to, že je to třeba jako trapná taková jako česká komedie. Tohle tak... je takový temný případ. Temný případ. Prostě kdyby tohle mělo být sfilmovaný, tak Matthew McConaughey hraje Pankráce. Ty bláho. Nebo Woody Harrelson, jako... A nebo pozor, Woody ten jako je psychopat, ano, i když nevystupuje v žádném filmu. Tak. To je pravda. Opět jsme na něco přišli. Neuvěřitelný díl dneska. Polda, ta hra, začala svoji pouť na střední škole někdy kolem roku 1996. A samozřejmě, jak to tehdy bývalo, byl to nadšenecký projekt, který se ale překvapivě dobře rozjel. A co je překvapivější, vydržel i v chodu. Ano. Jako tehdejší scéna opravdu byla
taková, že vznikaly zvlášť na středních školách spousta týmů, nebo mezi středoškoláky spousta malých týmů, kteří chtěli udělat hru. A já, který jsem to jakoby prožíval, zažíval, tak mám pocit, jak jako někdo říká, že na střední škole dělal boybandy a kapely vznikaly a každý chtěl mít kapelu, každý chtěl být zpěvák a kytarista. Takže v těch devadesátkách to bylo hodně jako, že každý chtěl mít hru. Ano. Takže ano, každý chtěl udělat hru. A já jsem taky tehdy byl součástí několika týmů, který vyráběli hru, která nikdy nevyšla. Mm-hmm. Takže proto se tady identifikuju s tím, že se jim podařilo udržet v chodu, jo. Protože nám se to nikdy nepovedlo. A, no, a to by bylo na jiné vyprávění. Ale každopádně jejich vývoj Wagnera, Matějky a Lubora Kopeckého, tak to samozřejmě byl pořádný punk. Žádné studio jako takové formálně neexistovalo. Pracovalo se poctivě z domova, pravděpodobně z dětských pokojíků, ano, tak bych to ano. Tak viděl, jako když byli na střední škole. A samozřejmě museli řešit řadu různých problémů a největší trable byly s grafikou, protože ta vznikla ručně a rozhodně ne na nějakém grafickém tabletu. Prostě navíc, tehdy se počítalo s nadstandardním rozlišením 640x480 a vlastně ta grafika byla malována pomocí myši. V jednoduchým grafickým editoru něco Paint už se nepodařilo. Nebyl to Deep Paint? Možná ten. Možná to byl ten Autodesk Animator Pro, v tom se dělala tehdy jako drsná většina her v dvourozměrných a k tomuhle tomu by plně odpovídal i ta grafika. Já tady jenom dodávám, když se na to díváme, všimni si, že on jezdí tou zelenou, tím zeleným favoritem. Ale vždycky je tam vidět jenom ten zadek toho favorita. Což bylo i v tom intru vidět, že šetřili animace tím, že tam ta paní vykoukne tak jako ze třetiny, že jo, z levé strany obrazu. Ale je tady prostě jako jeho zelený favorit, tak to bude takové to jeho auto, jako Batman měl Batmobil, tak Pankrác má... Má fáčko, prostě starý dobrý fáčko. Tak, my teďka zajedeme do... Pojďme se zahledět i na mapu. Ano, obec Lupany. Obec Lupany má sámošku, má hospodu, samozřejmě má dokonce redakci místních novin, nějaký místní Pátek. Tady bydlí Pankrác v ulici U Potoka. Kde je Potok? Jo, to je tamhle. Dobře, Potok je tady. Tady je Zverimex, policejní stanice. A potom se ještě otevřou nějaký další chvilkový okaz. To musí být nějaká spádovka, ta policejní stanice, protože jako jenom pro Lupany dělat samostatnou policejní stanici, to by asi nestálo za to. To asi ne, no. To jako... Je docela zajímavý, věď, jak to náměstí je vytrčený tahle jakoby na okraj vesnice, no, že není... No, ta vesnice je taková zvláštní, no. Tam se dějou věci, jsou to takový Twin Peaks český, v podstatě. A Pankrác je možná Dale Cooper, který si tak trošku žije v tom svém vlastním světě. A hraje ho Woody Harrelson. Dobře. A teďka jako správný policista, tak jdeme ukrást kolíček na prádlo. Mhm. Opět vidíte, že tady je takový jako lehký pixel hunting a dokonce je tady potřeba sebrat i šňůru na prádlo. Mě vždycky u těch her, který měli grafický kurzor jako nějak stylizovaný do ruky, trvalo zvyknout si na to, která jeho část je ta aktivní. Jo. Tak tady je to takový, že nikdy pořádně nevíš. Běhají tu jeleni. Běhají tady jeleni. A my teda se nebudeme zabývat jelenama a jdeme vytrolit policejní stanici, protože tam nám nechtějí vydat ty dokumenty. Takže správný postup je, že si nasadíme kolíček na nos, tím změníme svůj hlas a zavoláme na služebnu a vyžádáme si jménem našeho nadřízeného ty dokumenty. Takže... Tak jdem na to a ten změněný hlas Luďka Soboty samozřejmě chceme slyšet. Tak. Jene, kde... Jo. Tady je poručík Ištok. Dobrý den, pane. Jak se daří vaši žení? Nechte si ty keci, Huberte, a poslouchejte.
Každopádně jsem zapomněl předat Pankrácovi potvrzení převzetí dokumentů k tomu případu. Takže až se u vás zastaví, tak po ty lejstra dejte. Rozumíme. Tak to by bylo. Uf. Zvládli jsme to, ale ten maličký moment zaváhání, jestli jsme vytočili správné číslo a jestli se tam ozve ten správný pán, tak ten... Ale vytočili jsme ho hezky. Vytočili jsme ho hezky, ale ten byl vlastně zajímavý v tom, že nám to připomnělo, jak některé věci v tehdejších adventurách vlastně trvaly dlouho. Mm-hmm. A nejenom ty dialogy samotné, u kterých to dává smysl, ale i vlastně ty animace nebo takový ty mezi části a ten timing ještě nebyl tak úplně dobře připravený. Tak, my jsme se tady vyjadřovali ke grafice ve 400, rozlišení 640x480 pixelů. Pojďme si o ní popovídat víc, protože k dispozici byla tehdy paleta pouhých 256 barev a značnou část z nich si ukousl Pankrác. Pro každou scénu bylo potřeba zvolit jinou barevnou paletu, celkem logicky, aby to vypadalo jinak, ale ten Pankrácův vkus, ten byl posvátný, na něj se sahat nesmělo. Tak. A došlo samozřejmě i na trable s animacemi. A je to tak, protože se stalo to, že když už byly všechny Pankrácovy animace hotové, tak přišel Radek Matějka s tím, že se musí všechny téměř trojnásobně zvětšit, protože když policista došel nejblíž k divákovi, tak byl v některých scénách docela dost velký. Hmm. A jenomže nešlo ty snímky jenom prostě zvětšit jednoduše takovou tou transformací, protože tím by utrpěla kvalita, takže se to muselo komplet celý překreslit. Tak v radosti. To je strašné. I přes drobné zádrhale vývoj pokračoval dál a čím dál, tím víc Polda připomínal finální produkt a samozřejmě s tím vzrůstala i taková potřeba najít hře vydavatele. Tehdy jich v České republice moc nebylo, takže pánové zkompilovali první build a začali všechny postupně obrážet. Jenže hned u toho prvního, ke kterému přišli, dostali studenou sprchu. Manažeři se na ně neměli moc času, pustili si Poldu, párkrát kliknuli a dál je to moc nezajímalo. Ono není divu. Byl rok 98, možná 97, 8 řekněme a adventury tou dobou rozhodně nebyly horkým zbožím na krámě. Tam spíš vládnuly 3D střílečky, důmovky, klony důmu, nějaký nový 3D akcelerovaný záležitosti a hry, které dávaly najevo, že mají trojrozměrný svět a vymazlenou grafiku. Adventury, možná když jste se jmenovali Tim Schafer a udělali jste něco jako Full Throttle nebo Grim Fandango, tak jo, ale jinak ne. Navíc byl problém v tom, že vlastně oni, jak, to bylo to, na co jsem poukazoval na začátku, že jako klikali na různý předměty a čekali nějakou vtipnou hlášku, nějaký komentář a ten tam nebyl. Takže vlastně takhle si to ten distributor nebo vydavatel, tak si to jako proklikal, těch no vlastně nic. To se nám nějak moc nelíbí, takže je s tím poslal pryč a to trio vývojářů odcházelo jak spráskaný psy, ale nevzdali to a zašli za Zima Software. Tam už bylo přijetí o poznání vřelejší a projekci vzali pod svá křídla. Mimo jiné pro něj zařídili i dubbing. Jarda Wagner vzpomíná na to, jak do hry hodili dubbing a šli výsledek ukázat pár redaktorům, kde společně s nimi seděli i lidé od prvokontaktovaného vydavatele. A ti najednou pokyvovali hlavami a říkali, že na tom teda vývojáři pěkně zamakali a že už je to úplně jako jinde. Přitom jediný rozdíl mezi tou původní verzí, co jim ukazovali, a tou aktuální byl ten dubbing. Pojďme si ještě jednou poslechnout ukázku dubbingu. Budeme tady mít Petra Nárožného v roli bezdomovce, který si tady tak vesele smrdí v popelnici. Tak jdeme na to. Nech to leže! Zřejmě jste přehlédl mou uniformu, občane. Myslíš, že se nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? Ujednání mladíků je docela v rozporu se základníma humánníma demokratickýma principama téhle země. Co si to dovoluješ, chlape špinavá? Okamžitě vylez! Jak mě to tituluješ? To by se taky dalo považovat jako urážka od veřejného činitele. Takovej zákon neexistuje. To je ale chyba. Už mi vás polovina seděla. Tak tohle si teda ale fakt
přehnal. To budeš setsakramentsky litovat. Jestli nevylezeš, vyžádám si povolení k domovní prohlídce. Tak si to tu prohledej, ale mám tu trochu binec. Nečekal jsem dneska žádnou návštěvu. Tak ty se mi budeš ještě vysmívat. Ne, vážně. Ani jsem nestačil vyníst koš? Tak a dost. Víš, co je tohle? Počkej, nech mě hádat. Okamžitě vylez. Dobře lezu, ale radši s tím jsi někam jinam. Bez starostí, má to pojistku. To znamená, že když zmáčknu spoušť, nejde zmáčknout pojistka. Nebo že by to bylo v obráceně? To je jedno. Jednal jsem v sebeobraně. Že jo? No nic. Pomalu půjdu. Tak, Pankrác pomalu odchází. To je, jak by mnozí řekli, takovejhle humor, ten už by dneska neprošel. Jo, já myslel, že takovýhle humor, ten mi dneska nechybí. Hele, ale to je to, o čem jsme se bavili, to jsou ty 90. prostě fóry na policajty, které byly velmi nekorektní a prostě to k tomu patřilo. Taková byla doba. Taková byla doba. Zatímco dneska ty bezdomovci už jako mají trošku jiný bydlení. Jo? No, přesně tak. No, ale k tomu dabingu. Ten dabing totiž Sleep Team už od začátku chtěl v té hře mít a chtěl tam mít známý český herce, protože věděli, že kdyby tam udělali nějaký amatérský dabing se svýma spolužákama, tak by to tu hru prostě pohřbilo. No jo, jenže trojice středoškoláků je tam těžko ukecá Luďka Sobotu, tak, aby jim šel účinkovat ve hře. Martin Zima ze Zima Software měl trošku jiné kontakty a páky a nakonec herce zajistil. Mezi těmi pákami si představujte například měl peníze. I když zajistit je a pracovat s nimi, to byla taky docela slušně divoká jízda. Tehdy, to znamená v 90. byly počítačové hry pořád ještě vnímané jako nějaký underground pro úchyly a že by pro ně někdo připravoval český dabing, to bylo skoro neslýchané. Ještě, že se ta doba změnila a dneska je to mnohem lepší. Tak. Potřeba bylo využít kreativní postupy na některé herce, třeba čekali před divadlem, aby je nachytali, kde je přímo teda oslovili, dobrý den pane Nárož, dobrý večer, tak to byla pěkná derniéra, to se vám povedlo, vy jste ani byli ne, ale chtěli bychom vás do počítačové hry. Jako bezdomovce a zastřelí vás policajt. Takže tak. Vynikající přístup, ale nakonec si skutečně všechny přesvědčili a pak přišlo samotné natáčení. Probíhalo v studiu Socket, což je zkrátka od Soul Kitchen Production. Mě zajímalo vlastně, jestli existuje ještě dneska studio. Existuje. Mají webové stránky, nahrávají tam převážně hudbu, co jsem koukal, ale skutečně tohleto studio stále funguje. Tak s takovým názvem Soul Kitchen Production to musí fungovat. A tehdy uvítali takové legendy, jako už zmíněný Petr Nárožný, Jiří Lábus nebo Luděk Sobota a řada dalších. A když tady tyhle ty velký esa herecký, už tehdy samozřejmě, tehdy přišli, tak zjistili, že v režijní budce na ně čeká parta 17-letých kluků s tím, že je budou režírovat. No, podle Jardy Wagnera, někteří ti herci v ten moment začali hledat skrytou kameru, jako jestli náhodou není to nějakýho natočto, nebo tak, jak se jmenoval ten pořad, a jiní to odmávali rukou s tím, že já vydám mládí a přichází nová doba a nový čas, tak jo, co vám mám nakecat. Tak s tím, že vlastně ty herci byli prostě profíci, to znamená, že texty dostali na seznámení už předem, takže oni už si tam přišli s tím scénářem, kde měli podtrhaný, zaškrtaný věci, kterým třeba nerozuměli a potřebovali vysvětlit, co se týče nějakého kontextu. Například vývojáři museli vysvětlovat, kdo je to Dredař. Ano, že to není bratr Deidara, ale že to je někdo úplně jiný. Mít vydavatele se tehdy rozhodně osvědčilo. Ale taky to znamenalo, že je zapotřebí pořádně šlápnout do pedálů, protože se Spoldy stal komerční projekt a bylo nutné dodržet stanovené datum vydání, aby hra stihla Vánoce 98. Tak.
což se trochu komplikovalo tím, že ze středoškoláků byli náhle vysokoškoláci, kteří se navíc rozprchli do různých měst a komunikace probíhala na dálku. Já jenom třeba teď pro někoho, kdo si to nepamatuje, tak připomenu, že v těch devadesátkách rozhodně nebylo běžné vydat si hru sám jako nějaký nezávislý tvůrce a dočkat se komerčního úspěchu, protože tehdy bylo všechno odvislé od vydavatele, který měl zajištěnou nějakou distribuci a byl schopný ty krabičky dostat do prodejen a tam je prodat. Stáhnout si tu hru na internetu prakticky neexistovalo, kromě kolejí Strahov, teda známého toho epicentra, že? Ano. Stahování věcí. Silicon Hill. Takzvaný Silicon Hill. Jo, jo. Takže bylo mít vydavatele bylo nutné. Naprosto, naprosto. Byl to sice, Polda byl sice jejich první projekt na vysoké škole, na střední i na vysoké škole, ale ta zkrátka, to studium pro ně nebylo tak důležité. No, no, tak bylo, ale... Řekli, že prostě to muselo jít prostě stranou, protože bylo potřeba stihnout vánoční sezónu, muselo to být ještě před Vánocema 1998. Takže se pracovalo ve dne a v noci. Jarda Wagner vzpomíná na to, jak jednou usnul při práci u počítače a zdálo se mu, že pořád sedí u počítače a pracuje. Zatímco stěna po jeho pravici zmizela a místo ní byla kavárna plná lidí. Tak docela smutný teda bylo, když se potom probudil a zjistil, že ta práce, kterou odvedl ve snu, tak tam není. A ta kavárna taky ne. A ta kavárna asi taky ne. Ale už tehdy prostě v roku 98 chtěl pracovat v kavárně. To je vlastně docela, tehdy se to nedělalo ještě. Tehdy nebyly v kavárnách Wi-Fi. No, to je pravda, protože oni nebyli vlastně nikde. To byla taková ta doba, kdy se jako hrozně v časopisech šířilo takový to, že si stačí dát jako tu plechovku s tím drátem někam na střechu a můžeš mít takovou tu komunitní Wi-Fi. A možná tou dobou začínala ta pražská, jak se to jmenovalo? Ne, taková komunitní Wi-Fi síť. Něco takového možná, nejsem si jistý. No, temné doby. Velmi, velmi, velmi. Tým s tím vývojem měl samozřejmě spoustu dalších problémů, protože dokončování hry patří mezi nejnáročnější etapy v celém vývoji, ale naštěstí se lehce rozrostly a mezi nejvýraznější postavy, které tam tehdy zasáhly do tvorby a i do pozdější tvorby Sleep Teamu, patří jednoznačně Kamila Hurníková, která se zapojila do Bulánku a ve Sleep Teamu je dodnes dělá na pokračování Bulánku, kteří měli ten fenomenální úspěch na startovači. Tak, když jsme se bavili o tom vývoji, tak jsme vlastně nezmínili ještě dva důležitý nástroje. Programovalo se ve VATCOMu C++ a hudba ta vznikala ve Fast Trackeru. Ve formátu XM. Když dělali ten scénář a když vlastně realizovali tu hru, Honzo, docházelo tam pak nějakým škrtům? Bylo jich ale naprostý minimum. Víceméně jako všechno, co v té hře chtěli mít, tak se tam dostalo, kromě teda jedné scény, protože se někde jako po mnoha letech vynořili nějaký starý skici, ve kterých byla zachycená scéna v muzeu, kam se musel Pankrác nějak buď to vloupat, nebo každopádně šlo o nějaké zcizení nějakého exponátu, ale víc detailů k tomu není. A potom ještě jedna věc, která v tom původním vydání nebyla, a teďka jako bacha spoilery, pokud jste Poldu nehráli a nevíte, jak to končí, tak teďka je tak jako půl minuty, kdy se budeme bavit o tom konci. A na konci jde totiž o to, že... Já budu dělat blablabla, ty budeš mluvit, ne? Takže nikdo nic neuslyší. A na konci Pankrác zavře Ježibabu do pece. A následuje scéna, kdy on se vybavuje před tou chaloupkou a vesele se čoudí z komína. A takže to vypadá jako, že se tam ta Ježibaba furt peče. Ale reálně tam měl být výbuch, že jí zavře do pece a ta pec vybuchne. Ale prostě nějak se ztratila ta animace s tím výbuchem a dostala se tam až později v nějakým peči. Takže se tam dostala. Takže nakonec jo, ale nebyla v tom původním vydání, tam to chybilo. No, ono totiž, já se ani nedivím, protože naanimovat takový výbuch ručně, protože všechno se to animovalo ručně, tak to asi, jestli měli třeba několik týdnů do vydání, tak ten animátor řekl, tak na to vám teda kašlu, to ne. Uděláme to jinak, najdeme variantu brod, nedáme to tam a budeme dělat, že teda jako se peče až do černa.
To jsme vlastně se dočkali, nebo dostali jsme se k samotnému závěru vývoje a k vydání hry. Opravdu Polda vychází na sklonku roku 1998, mimochodem nedlouho po už zmiňovaném Grim Fandango, takže pojďme si tady dát do kontrastu trojrozměrnou adventuru z mnoha přesahy o převozníkovi v říši mrtvých, řekněme, od Tima Schafera a LucasArts a Poldu od českého Sleep Teamu, a myslím, že to naprosto výrazně a krásně ukazuje, jak jsme jeli po kratší dobu po té koleji, po které ty Američani jeli vlastně v průběhu celých 80. let a sledovali technologie a dokázali to posunovat dál a dál. U nás ten vývoj, řekněme, komerčních titulů nebo obecně počítačových her začal až po té revoluci, takže je celkem jasné, že tyhle ty hry typu adventury, klikací, tak vycházely nějakých 6-7 let poté, co měli tu špičku na západě. Byli jsme tady prostě znevýhodnění. Určitým způsobem, ale je dobře, že ty hry vyšly a že ty lidi si vyzkoušeli, jaké to je dělat i tyhle ty příběhovky, protože kdyby jsme rovnou naskočili do toho 3D světa, tak by tady vlastně jako chyběl nějaký grunt, ze kterého ten herní vývoj vyrůstal, na kterém by si ty lidi vyzkoušeli určitý věci. Takže Polda, když zamířil před koncem roku 98 na trh, tak si okamžitě získal srdce široké hráčské veřejnosti. On by si získal srdce tak jako tak asi, ale té široké kvůli zmíněným slavným hercům. To jste prostě chtěli, zvlášť jestli jste měli nově nainstalovanou zvukovou kartu ve svém počítači, slyšet, jak to mluví, a že z té krabičky nebo z toho počítače vám mluví někdo, kdo je fakt známý a komu můžete jako říkat, hele mami, pojď se podívat, tady mluví nárožnej. A maminka pak, a on je bezdomovec, a on ho ten policajt zastřelí, co to je za hru, zakazuju ti hrát. Dle dostupných informací se dokonce Polda stal nejlépe prodávanou hrou roku 99. Neuvěřitelný. Fenomenální úspěch. My ale neznáme čísla. Neznáme čísla, nejsem si jistý, jestli se o nich vůbec jako někdo chce bavit, takže nemáme. To ale asi nemusíme mít, protože řekněme, že ty další pokračování, které vyšly a teď se připravuje vlastně Polda 7, tak znamenají, že to mělo fakt takový úspěch, že stálo za to táhnout tu sérii dál a dál a dál a dál. Je to tak a my se sice teda nemůžeme podělit o nějaký prodejní čísla nebo výsledky finanční, ale můžeme se teda podělit o něco mnohem hezčího, a to je osobní vzpomínka Jardy Wagner, a tak jestli tě můžu poprosit. Jasně. No, bylo to úžasné období. Polda se objevoval skoro všude, vzpomíná Jarda Wagner. V jednom krámku jsme předstírali, že bychom to rádi koupili, a nadskakovali jsme radostí, když nám zdrcený prodavač řekl, že už jsme dneska tak 50 a že Poldu už vážně nemá. V jedné studentské hospodě se nám jeden člověk pochlubil, že Poldu zná, protože už vypálil stovky CD kopií. I z toho jsme měli radost. Znamenalo to, že tu hru lidé chtějí a hrají. Tak takhle pro RetroNation zaspomínal Jarda Wagner na to, jak byli potěšení z úspěchu Poldy, přestože byl takový třeba šedý i. Co se, jak vlastně reagovala kritika? To je další věc, kterou si tady přečteme, jak reagovala česká kritika, protože sice se Polda, myslím, dočkal anglický lokalizace. Fakt? Nejsem si jistý, teda, abych nekecal. Já si myslím, že až ty pozdější. Až pozdější, člověče. Dobře. Každopádně česká kritika samozřejmě byla to nejdůležitější, protože to byla česká hra pro český trh. A jak se o tom vyjadřoval... Jo, níž máme recenze. Máme recenze níž, jo, tady. Například David Tureček v Levelu 12 z roku 98 udělil hodnocení 7 z 10 a píše: podtrženo a sečteno, společnost Zima Software udělala velký skok kupředu. Touto novou hrou dokázala, že se u nás dají dělat velmi kvalitní hry. Dokázala, že problémy dětských nemocí, především pak s grafikou, je možné vyřešit. Ne, že by hra nemohla vypadat ještě lépe. Nicméně věřím tomu, že v podmínkách nějakého velkého koncernu na výrobu her, u zajetých a známých firem, kde se penězi na rozpočet jedné hry nešetří, by se dala udělat ještě lépe. Jenomže jsme v Čechách. A jak je naším dobrým zvykem, téměř vše se dělá na koleni. Na naše poměry je Polda hrou, která svou hratelností a nápadem může směle konkurovat zahraničním adventurkám a především díky již zmiňovanému profesionálnímu českému dabingu.
Myslím, že jde zatím o nejlepší českou adventuru, ale přesvědčte se sami. Než se dostaneš k další recenzi, tak já bych tady jenom s dovolením ukázal jednu takovou tu méně logickou situaci. A... Prosím tě, já si budu potřebovat pročistit hrdlo. Jistě. Takže mám vypnout zvuk? Nemusíš, já tady budu trošku komentovat, co musím provést, abych vyřešil následující situaci. Baba zadržuje svědka svého manžela a nechce mě k němu pustit a on je tady v tom otevřeném okně. Tudíž já, abych se tam dostal, tak musím vzít dlažební kostky, dát je do krabice, následně nožem uříznout kus šňůry na prádlo, zavázat tu krabici, dát na ní vizitku a tuhle krabici s dlaživníma kostkama přivázat na poštovního orla, který následně celou krabici odnese na parapet a protože je tam ta šňůra na prádlo, tak já po ní můžu vyšplhat nahoru. Tohle je taková věc, která... Vlastně taková jako bed kotvička, viď? Je to taková... Už tehdy byla kotvička ve hrách. Už tehdy. Česká. Česká kotvička a tímhletím způsobem se tahle situace... Pankrát je takový MacGyver. Rozhodně. Český MacGyver. Richard Dean Anderson. Tak to není Woody. Ale hraje ho Woody Harrelson. To je takový jako transcendentální médium tohleto. Woody. Taky. To je Woody, jako já myslím, že tady tohleto video je plný skvělých nápadů pro nějakého hollywoodského producenta. Škoda, že neumí česky. No, ale když tak kontakt je pod videem, jo. Jo, ať se stane naším patronem a z nás to padá furt. Máme spoustu nápadů, takže bychom byli dobrý designéři. Kdo mluví tady týraného muže? Já si myslím, že to je... Co si to povídal? To bude náročný? On je snad hluchý. Myslím, že to je asi náročný. Haló! Dědo! Slyšíte mě? Ochu zlatý, já ti vůbec nerozumím. Je to on. No to je konec. Není, protože máme tady ještě další recenze. Je to tak. A podíváme se na to, co ve skóre z ledna 99. A teď si všímejte, že level to měl 12,98 a score 1,99, což znamená, že level si na tom... Buď to bylo daný u závěrkama, i to se mohlo stát, ale spíš bych řekl, že level si na to vyhandloval lepší pozici, aby to zrecenzoval dřív. Honza Chlebek uděluje hodnocení 7 z 10 a píše... Jak to? Tady je prostě část jakoby toho textu je... Jak to? Že píšu hovadiny? Ne, vše se vysvětlí v momentě, když Pankrác... Tak to je přesně to, co se ode mne nedozvíte. Přece vám to neskazím. Přišli byste o spoustu legrace a zábavy. Poldu jsem si oblíbil hlavně kvůli propracovanému scénáři. K vyřešení případu vede dlouhá cesta, plná všemožných i nemožných hádanek a problémů. Každý a všechno, na co narazíte, tak než vám bude k něčemu dobré, tak vám to situaci zkomplikuje. Nicméně všechno je logické. Asi jako předchozí věta. Tedy pro policajta logické. Musíte se vžít do jeho role. A potom tady je, že musíte své logické myšlení snížit na jeho úroveň, což činí zhruba 0,37 logických jednotek nepolicisty a pak půjde všechno hladce. Chci říct si skoro hladce, musím přiznat, že když jsem stál u nadřízeného majora Ištoka a všemožně se snažil vzít acylpirin na omámení feťáků, byl jsem v koncích. Zkoušel jsem úplně všechno a nakonec to bylo jen ve správném načasování akce. To mne dostalo a prý jsem nebyl zdaleka sám. Tak pozor, jako tady by jsem, jako dobře, možná, ale kdo si pamatuje na Monkey Island, kde jsem musel sebrat něco ze stolu, když jsem odkládal cvikr, tak jako pozor. No, zkrátka, ne, že by se jednalo o přímou konkurenci, například lukasovských Monkey Islandů, to je jako tolik nepříjemných slov v jedný věc, je napsat lukasovských Monkey Islandů a ještě skloňovaný. Tyjo. Tak daleko u nás zatím hry nejsou, ale ten rozdíl už není zdaleka tak propastný. Poldovi nechybí snad vůbec nic, co by měla mít kvalitní hra. Bá, dokonce má něco navíc. Je česká. Jo. To teda jako tyhle ty recenze mi teda nechybí. Úplně ne, musím říct, že úplně ne. Ale pojďme se podívat na zlatý hřeb čtení recenzí, který zatloukl sám Petr Ticháček, velký Big Peter.
Škoda, že prostě už ty adventury pustil, že už to nedělá, no. Je to hrozně velká škoda, on je stejně starý jako my, no, tak prostě asi už odrostl dětským střevícům. Asi jo. Nebo tak něco. Ten udělil překvapivě 6 z 10 na bonus webu 20. prosince 98. A píše, Polda je naprosto klasickou českou adventurou s typicky českým humorem, jehož narážky tentokrát odnesla česká policie. Je to hra s velmi humorným příběhem, vtipnými úkoly a bezkonkurenčním dubbingem, jenže je taky docela krátká, šíleně nelogická a její technické zpracování taktéž nijak nevyniká. Když vezmu všechny tyhle plusy a mínusy v potaz, vychází mi z toho 6 z 10, i když za zábavu samotnou by to možná mohla být i 7 z 10, ale při hodnocení musím brát ohledy i na jiné skutečnosti. Nicméně je to podle mě jedna z nejlepších českých adventur a určitě si zaslouží vaši pozornost už jen kvůli tomu, že je v češtině a že se dá koupit za velmi nízkou cenu. Píše Petr Ticháček a mě to zase připomíná, jak těch 90krát často měl recenzent potřebu v rámci textu ještě ospravedlňovat, proč zhodnotil tak, jak zhodnotil. A byly tam takové ty doušky, jako jestli máte rádi blondýny, tak si přidejte 2 body k hodnocení, protože hrdinka je blondětá. A taky mi to tak nějak úplně nechybí, ale je vidět, že Petr si tady troufl i na českou hru nastavit mnohem větší kritický zrcadlo a nějak teda jakoby reflektovat to i jinak, než že je to česká adventura s českým dubbingem. A jak říkám, škoda Petra, škoda, že už nepíše, i když vím, že ho adventury stále zajímají, ale už se rozhodl, že to má za sebou. Myslíš, že to tomu pánovi vyjde? Ono je tady vody sotva po kolena a vlastně pointou tohohle rozhovoru je, že ho překecám k tomu, aby neskákal do vody a netopil se, ale radši se upálil. Aby udělal něco ano, trošku jiného. Tak. Tak to se na to podívám teda. A udělá to teď? Neudělá. Tady bude jenom ten dialog, kdy ho prostě překecám, že nemá smysl skákat do potoka, ale že je lepší se upálit. Teď mě úplně zaujalo skladba toho mostu. Ty kameny. Mm-hmm. A já teda tohle to dělám, když vidím ruční grafiku a takovýhle vzory, tak okamžitě hledám, kde to vyklonoval. Jako jestli je to klonovaný, jestli tam používají stejný kameny, třeba jinak natočený, nebo jestli to všechno... A zdá se takhle podle letmýho pohledu, že tady se moc neklonovalo. To ne, to je fakt. Asi opravdu čo? Jako nakreslil. Nepřipadá vám to jako... Rád bych odhalil, to je takový to, najděte 2 stejné kameny. Určitě tu jsou. Mně to připomíná, na YouTube je, myslím, že to je celý kanál, kde týpek rozebírá textury a kde se, v jakých hrách se objevuje ta stejná textura. A právě je to nějaký takový kamení. A jo, už byl asi v 50 hrách. Já myslím, že Doom má jednu z legendárních textur, který, ale kovu, že to je jako nějaký metalický povrch. Jo. Bylo určitě i víc videí, kde se pitvaly textury z Dooma a zjistilo se, že jsou to naskenované obrázky z knihy o americké architektuře. A že jsou tam prostě na zdech všelijaký chrliče a podobně. A jsou tam opravdu zajímavé věci. Zkuste si najít Doom Textures, něco Resources, nebo tak nějak se to jmenuje. No a právě jedna ta textura je nejvíc kradená textura v historii her. Mm-hmm. A to je právě, myslím, ten metalický povrch z Dooma, který se objevoval prostě jako všude. Nějak se to, protože tehdy se to moc neřešilo, že nějaký prostě práva na textury, nebo se to prodával jako texture pack. A řekl si, koupil jsem texture pack a už nejsem zodpovědný za to, kdo to tam nahrál. Prostě jsem to použil. No, nemůžu najít 2 shodné kameny, ale třeba vy si můžete pauznout to video teď a začít hledat a napsat nám to do komentářů, jestli tam nějaké 2 šutráky podobné jsou. My se vrátíme zpátky k tomu, jaký úspěch měla hra Polda. Řekli jsme si, že se to prodávalo líp než Housky na krámě, že v českých médiích to mělo pozitivní vřelé přijetí. A co se stalo dál? No, o další díly Poldy se postarala pak už zmíněná firma Zima Software. Sleep Team původně vůbec totiž nepočítal s tím, že by hra byla natolik úspěšná, aby si zasloužila pokračování. Navíc nechtěli být takovým tím one hit wonder, takovým tím zázrakem prostě, jakou tou, jak se tomu říká, hvězdou, rychle bliknoucí hvězdou. No, je to taková ta skupina jednoho hitu, Jo. Nechtěli být prostě svazovaný s jednou značkou, s jedním projektem, chtěli se věnovat jiným věcem, aby to bylo trošku takový jako rozmanitější, a protože tou dobou začal vystrkovat rušky internet, tak se zaměřili na tuhletu novou oblast, která je lákala, a tak vznikly Bulánci.
Takhle vznikly Bulánci. To ale samozřejmě nebylo hned. Mezičas strávili vývojáři prací na různých projektech z oblasti médií, designu a grafiky. Polda byl navíc čistě dosový. A čas mezi tím rychle utíkal a Windows se staly naprostým základem i pro cokoliv dalšího. Takže potom vlastně, když dělali ty Bulánky, tak se museli do toho zase trošku jakoby dostat. Naučit se prostě líp fungovat s těma Windowsama, protože zkrátka do souhru už udělat nemohli. Ale i ty Bulánci, když se na to podíváš, tak byly natolik zásadním zásekem do české herní mentality, že nedávný startovač na jejich pokračování vybral 7,3 milionů korun. Neuvěřitelný. A plánovaný předběžný přístup je zacílený na duben a, nebo květen tohodle toho roku, takže jestli jste projekt podpořili, už to nebude moc dlouho trvat. Tak jo, je to tak, brzo se dočkáte nových Bulánků, ale my se tady nebudeme tady teďka bavit o Buláncích. Nebudeme se bavit o Buláncích, ale já bych ještě zůstal trošku u Sleep Teamu. Určitě. A u toho, že vlastně já mám pocit, že oni udělali jenom ty dvě hry, že udělali Poldu a že udělali Bulánky. Plus nějaký drobnější freewareový projekty, tu a tam se myslím něco myhlo, ale nic takhle jakoby zásadního. Je vlastně zvláštní, že to byl tým, který se postaral o dva hity, který zůstali zapsaný do učebnic historie českých her a českého vývoje a nepokračovali v tom dál, aby šířili vlastně další značky a další licence, ale namísto toho se rozhodli pokračovat jako v nějakých jiných záležitostech, které se jim do pracovních a studijních životů připletly. Přijde mi to trošku škoda, protože evidentně tam ta jako nějaký talent, velký talent tam byl. Určitě jo, určitě jo. Kdo ví, třeba z toho mohla být nějaká taková druhá Amanita, kdy prostě by se jednou za čas, když to prostě jako všechno cítí, že si to se dá tak, jak to má být, tak tu hru prostě vydají, nic se netlačí. A nebo když přišli o práva na Poldu, když to převzal Zima Software, který se o to dlouho pak staral, takže neudělali další adventuru, třeba o Požárníkovi. Jasně, ale který tak by se jmenoval Boniface. Boniface. A hrál by ho Woody Harrelson. Tak, přesně tak. Jo, a nebo Matthew McConaughey teda už. A nebo ještě třeba simulátor, jo, já nevím, třeba jako záchranky, že prostě nějaký tyjo medic, který se jmenuje Boniface. Nemocnice na kraji města. Nemocnice na kraji města. Jako Woody Harrelson. Jako doktor Sova. Ne, že nám ten nápad ukradnete. To je náš nápad. Já to vidím. Tam by bylo totiž všechno. Tam by byla i simulace operace. To by nebyla jenom adventura. Nebyla by to adventura a to by bylo vkládání orgánů takhle na správné místo, by se musel správně zapojit. Ano, ano. Ježiš. A ještě by se tam navíc vytěšili takový ty mezilidský vztahy, že jo? No a musel by si telefonovat hodně. Hodně telefonovat, no. Ach jo, tyjo, tady Prosím vás, my jsme dneska takový, my tryskáme. Ale pojďme zpátky k Poldovi. Aby si ho shrnul na hromádku, stlačil a vystavil a řekl k němu. Hele, já si myslím, že o Poldovi bylo řečený už asi naprosto všechno. Je to ta hra, která pro mnoho z nás definovala devadesátkový český hry. Byla to prostě hra, která na nás mluvila česky, odrážela ty reálie, ty fenomény, ty události tehdejší a nějakým způsobem prostě, nevím, jestli to byl úplně záměr, ale svým způsobem to v některých okamžicích fakt jako komentovalo tehdejší dobu, což na to, že to byl vlastně studentský projekt, tak nebylo vůbec špatný. A samozřejmě můžeme se bavit o tom, že oproti zahraniční produkci je to technické zpracování na horší úrovni a tak dále, ale já si myslím, že to je úplně jedno, je to to samé, jako kdyby jsme prostě vzali troškovo slunce seno a začali to prostě srovnávat se zahraničníma filmama, prostě asi zahraniční produkcí. Myslím si, že za prvý to není fér a za druhý je to taková ten český sprostonárodní klenot. A já si myslím, že takhle to má být. Já bych to ještě zkusil vzít jinak, kdyby si představil, že
Polda nikdy nevyšel, že ta hra nevznikla, tak chyběla by? A já si myslím, že jo. Jo, rozhodně. Že to je určitě hra, která přišla ve správný čas, ve správnou dobu, udělali ji správní lidi a bylo to na správných místech na těch nejrůznějších počítačích, a že i kvůli tomu tady existuje nějaká česká videoherní identita, stejně jako existuje česká filmová identita a tak dále, jakoby, že každý to umělecký odvětví má něco, o co se může opřít, a u nás je to mimo jiné i Polda. Tak, protože bez Poldy a jeho dabingu si myslím, že by se zdaleka tak nedatilo hrám typu jako Horký léto, že jo, kde taky prostě se hodně jelo na český humor Zdeňka Izera, a potom se to vlastně odpíchlo dál k Operaci Flashpoint, k Mafii, kde už jsme mohli slyšet Marka Bašuta. Byly takový koment, vyložený koment. A tak dál, takže je to zároveň jako hrozně důležitý začátek tady prostě týhletý oblasti v českých hrách, takže děkujeme týmu, Sleep Team, že nás oblažili Poldou Pankrácem a Bulánkama samozřejmě. Takže a Soul Kitchen Production Studio taky. Tak, přesně tak. No, ty jsi říkal, že vlastně jsme si řekli teď, že ta česká herní historie by bez Poldy nemohla být, nebo by to nebylo úplně tak ono, ale žádný artefakt by nemohl být bez... Datadisku. Co, Honzo, co je to datadisk? Datadisk, to je taková 5 až 10 minutovka na konci každého našeho artefaktu, kdy jeden z vás, našich patronů, kteří máte pokyn z režie, nám zadáváte, jakou hru bychom si tady měli zahrát. Pokud nevíte, co to je Patreon, co to je pokyn z režie, a třeba byste nám chtěli zadat nějakou takovouhle hru na přání, tak se prosím podívejte do popisku pod videem, kde je odkaz na náš Patreon, a tam najdete všechny informace o tom, co musíte splnit, abyste nám tady mohli diktovat, co tady máme hrát. A jedním z takových lidí, kteří nám mohou diktovat, co máme hrát, Je JJ, Jerry Javornický. Jerry Javornický, velmi zajímavý muž, my tě zdravíme, Jerry, pak když se díváš, tak myslím, není to poprvé, co nám něco jako řekl? Ne. My jsme hráli už po druhé, minule, třetí, už něco měl. Jo. Nebylo to náhodou Tom a Jerry Javornický? Ne, to nebylo Tom a Jerry, to bylo Lukáš Junga, myslím. Jo, ale už jsme tady určitě měli... No, každopádně. Tak. Jerry Javornický, a podsunujeme tady stručnou komerční vložku. Zejděte si zahrát třeba Golema z virtuální, do virtuální reality, jak on se to jmenuje, ani nevím, do Hemlis. Nevím, proč jsem to řekl. Tak nás požádal, jestli bychom tady neukázali hru Jet Force Gemini, kterou jste možná hráli, ale pouze v případě, že jste byli majiteli Nintendo 64, protože na žádnou jinou platformu tenhle titul od studia Rare z roku 1999 nevyšel. My se na něj podíváme, respektive na jeho začátek v rámci emulátoru, přiznáváme, a počkej, jak je ten záběr, a já budu hrát na gamepadu jo. Nintendo 64, který je mimo obraz. Tak, přesně tak, můžete si ho představovat, víte, jak to vypadá, je to takový ten trojzubec pro standardní tříruký Japonce, prostě ergonomie na prvním místě. Prostě. Tak a je teda fakt, že já když jsem slyšel Jet Force Gemini, nebo Gemini, tak jsem si říkal, to je asi nějaká dosová šmup, tyjo, úplně, přiznám se, že tenhle nebo ten Gemini titul, Roo? Ano, tenhle ten titul mě tehdy úplně minul. Ty jsi neměl Nintendo 64. Tak, já jediný zážitek s Nintendo 64, který jsem měl, tak bylo, když jsme jezdili občas na výlet do Plzně, do Carrefouru, tam byl Datart, a v Datartu měli vystavený Nintendo 64. A tam většinou teda jako okolo toho byl dav lidí, který prostě, že jo, tak mohl si prostě zahrát, že jo, na Nintendo. A většinou tam teda běžel Super Mario 64, a já jsem nikdy nechápal, jak se to dopročec má ovládat, jo, kdo to vymyslel, že prostě... Sakra, Nintendo od té doby jako udělalo hodně velký kus cesty. Já myslím, že tehdy se udělalo velkou chybu, a to, že to oni i věděli, že ten trojzubec prostě není...
že to byl takový jako designový omyl. A byla tam analogová páčka. Nintendo, ty na to přísahá, že to je prostě nejlepší gamepad ever. My se tady podíváme na celé to intro nakonec, protože ono je vlastně docela roztomilý a ukazuje kvality, který udělali ze studia Rare Miláčka. Nemám rád název toho studia. Dobře, nemusíš ho říkat, Miláčka Davu. A to je samozřejmě nějaká grafika pěkná, trojrozměrná na svoji dobu, na Nintendo 64, pak i smysl pro dramatično a pro hravost. Jet Force Gemini je... Jet Force Gemini je akční hra, trojrozměrná 3D střílečka, kde vidíte hlavního hrdinu nebo hlavní hrdinku z kamery, která je zavěšená za jejími zády, a za chvíli to uvidíte. Hodně se spoléhalo, že se bude hodně moc střílet, ale zároveň také na to, že se bude hodně moc uhýbat. Takže už to byla taková jakoby ta akčnější, svěžnější střílečka, ve který nešlo jenom o to jít předu a drtit střelbu. Tady teď právě přišla invaze na naší vesmírnou loď, kde je taková jako trojice kosmonautů, včetně Čoklíka. Zaútočili na nás přerostlí zmutovaní mravenci, ale s náma si nemají zahrávat. My jsme všichni cool hoši a máme vždycky po ruce ty správné bambitky, aby jsme přerostlé mravence dostali. A budeme se portovat na planetu, kde krom toho, že budeme vybíjet zlé mravencoidy a další insekticoidy, tak budeme zachraňovat lokální rasu roztomilých medvídků, kteří zřejmě v původním návrhu měli kulaté hlavy, nicméně ze schopnostmi Nintendo 64 mají pouze krychlovité, nebo řekněme hranaté hlavy. A za chvíli to bude. Jedna ze zajímavých věcí, že to intro není vůbec dabované, nejsou tady žádné vysvětlující texty, přestože se posléze nacházejí v samotné hře, tak studio Rare se zřejmě snažilo tím oslovit co nejširší skupinu. To znamená, aby nikdo se necítil nějak odkloněn od hraní téhle hry tím, že to je prostě v jiném jazyku, než jakým on sám mluví. Druhá věc je samozřejmě to, že ty kartridže pro Nintendo 64 byly omezený místem, měly 64 MB cca a tím pádem dubbing byl tady v těch Nintendových hrách spíš takovej okrajovej, protože to zabíralo zbytečný místo. Tudíž pokud mohli vyrábět jenom nějaký vtipný zvuky, tak šli spíš tou cestou. Ale co je třeba zajímavý, tak vlastně tady tohleto studio se potom postaralo i o další hru, kterou jsme tady hráli v Artefaktu, a to byl Conker's Bad Fur Day, což je ta hra, ve které je zpívající hovínko. To, co... Díky za připomenutí, ale mimo to se postaralo o spoustu dalších skvělých her. Pojďme si třeba některé z nich vyjmenovat, jestli můžeme, protože jde o studio, o jedno z těch studií, o kterých se říká, že nikdy neudělali špatnou hru. Je to tak, je to studio, který udělalo třeba sérii Banjo-Kazooie, dělali GoldenEye na základě bondovky, že jo, Zlaté oko. Měli tam střílečku Perfect Dark, dál dělali třeba, vlastně to bylo pokračování k Banjo-Kazooie, to se jmenovalo Banjo-Tooie. A vlastně nevím, jestli to bylo jenom na Xbox, anebo i na nějaký další platformy, ale vyšla celá kolekce her od Rare a je to vlastně jakoby takový ty greatest hits a je to opravdu strašně natřískaná kolekce, ve který je taková neskutečná halda skvělých her, že se to snad ani jako nedá popsat. To studio v podstatě fungovalo od roku 1986. Funguje svým způsobem doteď, jsou součástí Microsoft Studios nebo Xbox Game Studios teďka a myslím, že dělají Sea of Thieves, že to je teďka jejich takový jako hlavní projekt. Hodně dělali věci na Kinect, takovou tu věci jako Viva Piňata a podobně. Prostě u těch jejich her je hrozně častým nebo takovým jako spojovacím prvkem to, že sice můžou mít na první pohled roztomilou infantilní grafiku, ale to neznamená, že by ty hry byly mělký. Ty hry mají hloubku, mají vtip a je to přesně takovej ten typ inteligentní rodinný hry, kdy si to může zahrát jak děcko, tak rodič, aniž by u toho ten rodič měl pocit, že dostává frontální lobotomii. Jo? Ty hry prostě mají nápad. Tak, tahle hra má spoustu nápadů, je to ta střílečka, protože na Nintendo tak samozřejmě je udělaná tak, aby neurazila.
Co pa? Střílej. Proč nestřílíš? Aha, já jsem se zase pokecal. Každopádně je na ní pro dnešního hráče hrozně nezvyklý, že nemůžeš ovládat separátně kameru. Uh-huh. Jo, jo. To mě fakt jako hrozně... Tak, hrozně neba. To víš, no, to byla doba, to byl rok 99, kdy v podstatě ještě furt do značné míry se jel takový ten styl toho prvního Tomb Raidera, kdy prostě kamera je inteligentní, to znamená, že jediný způsob, jak s ní můžeš otáčet, je když se zastavíš, stiskneš nějaký tlačítko a potom šipkama si jako se teda podíváš, kam potřebuješ, pustíš to a ta kamera se zase vrátí do nějakého strašného úhlu. Si nejsem jistý, že to tady vůbec jde, já mám si, že tady prostě ta kamera tě opravdu trackuje nějakým způsobem inteligentně, je to samozřejmě napůl inteligentně. V recenzích z té doby se tehdy hojně jako zápory uvádělo, že kamera se zasekává za polygony, že zůstává viset za rohem. Nevšiml jsem si toho uhraní Jet Force Gemini, nicméně je fakt, že je to takový, je to náročnější. Možná na Nintendo 64 s korektním trojzubcem by to až tak nebolelo. Ale tam ta by nebolelo třeba zaměřování a střílení, což v našem případě trošku bolí. Ale je to prostě ta hra, na kterou si musíš hodně zvykat. Mm-hmm. Ale je to takový, myslím si, že i z těch recenzí vyplývalo, že když se do toho trošku zakousneš, tak ta hra umí velmi bohatě odměňovat. Je to chlapecký dobrodružství, přestože hraješ za dívku, tak... seš na planetě, kde osvobozuješ roztomilé medvědovité věci před zlými, odpornými jinými věcmi, střílíš po nich, je tam takový to satisfakující, že opravdu hodně střílíš a oni se rozlétávají na mnoho kousků a tak podobně. A v tomhle směru tě to baví, protože je to fakt dobrodružo. Mm-hmm. Jo, jo, chceš. Jasně. Tady už budeme střílet, neboj. Už. Můžeme zastřílet nějakýho evoka? No, dá se do nich střílet, ale bohužel se mi nepodařilo je nějak jako... No, to se nedá sebrat. Nepodařilo úplně zničit. Jo, tady už tady teď uvidíte naprosto teda jako strašlivý zaměřování tamhle ty věci nahoře. Je to takový... Protože mě, že jo, tady nemám ten... Ten analog, reálně. Ale jo, no to jako... No to půjde, musím si akorát najít... Ten správný úhel. Jo. Ten má ale životů. Tak. Tak, a je to. A je to takový MDK v podstatě. To v tomhle, jo. Naštěstí to nemusíš dělat moc často. Tak, zachránil. Ještě jich je tady 6 v této úrovni, aby jsme je zachránili. Do děr jsem se samozřejmě pokoušel skákat okamžitě, ale nešlo to. Jsem chtěl jako v Mariovi. Jo, jasně, do prvního potrubí, samozřejmě. Jo, máš to... tady jako dobrý je, že pistole se ti automaticky dobíjí, tady tato základní. Ale časem nacházíš další zbraně, třeba, myslím, že si najdeme kulomet tady v téhle naší krátký. Mě docela překvapuje, jak se rozhodli tu kameru umístit nízko nad zem. Že většinou tady v těchto hrách ta kamera bývá víc nad tím hlavním hrdinou, aby si měl trošku jakoby přehled, co jo. Se děje víc okolo tebe a tady to teda ona se tak jako hejbe a teda doufám, že skutečně se nedá ovládat, ale zkoušel jsem to a prostě přijde mi to neovladatelný. Mm-hmm. Tak, možná trojzubci. Mě by ostatně zajímalo, kolik vlastně fanoušků nebo majitelů Nintendo 64 tady v Čechách je, jak moc to byla rozšířená konzole, protože já si myslím, že PlayStation to prostě všechno... Že to nebylo až tak velký. Že to PlayStation jako dost silně převálcoval. Každopádně Nintendo 64 bychom tady někdy chtěli určitě ukázat a bohužel teda asi bez takového toho, jak on se to jmenovalo, ten DD, nějaký to rozšíření, já si teďka nemůžu vzpomenout na celý ten název, ale ono, je to tak vzácný, že momentálně stojí ten add-on asi 30 tisíc na eBay nebo něco takového, nějaký úplný nesmysl. No, když jsme u toho, Honza bude hledat úplný nesmysl na eBay, nebo úplně nesmyslnou cenu na eBay, tak pojďme si taky jako povědět, proč tady ta hra je. My jsme říkali, že Jerry Javornický to sem dal, protože prostě na ní rád vzpomíná. No, víte, ona je to trošku jinak. My jsme trošku jako zapátrali
v rodinné anamnéze Javornických a zjistili jsme, že malý Jerry, když byl malý, ale už řada let, tak on měl hrozně velkou fobii z hmyzu a z mravenců, hlavně z mravenců. A chodili s ním rodiče za terapií, tehdy za komunistů se tomu neříkalo terapeutka nebo terapeut, tehdy se tomu říkalo školní poradce pro mládež, nebo tak nějak. A jo, se střílí. A to byl takový pokrokový člověk. A ten řekl, podívejte se, jestli ho chcete zbavit strachu z hmyzu a hlavně z těch mravenců. Je blbý, když jste dítě a máte strach z mravenců a bydlíte v paneláku, ve kterém máte faraony, že jo? To, no jako to, ty mravence, teda samozřejmě. Jo, mravence, tak, no. Tak to já jsem si vzpomněl na mumy. Ne, to Imhotepové. Imhotepové. Tak je to takový trošku blbý. A ten terapeut byl pokrokový a věděl, že prostě nemůže s tím nic moc dělat jinýho. A řekl, pořiďte tady malýmu Jerrymu Nintendo 64. To se Jerrymu hrozně líbilo. A pak mu pořiďte Jet Force Gemini. On se normálně v tom, věřte mi, zbaví strachu z mravenců, té fobie z mravenců, tím, že tam jim bude čelit a bude se s nima vyrovnávat. Pro Jerryho, jak jsme zjistili, to byly strašný muka. On musel každý den několik hodin hrát tuhle hru, než konečně to přišlo a on si uvědomil, že mravence i v realitě je možné zničit, že se jich nemusí bát, že je mnohem větší a silnější než mravenci, že to není tak, že mravenci v noci přijdou a protože unesou 700x víc než jejich vlastní váha, tak zatáhnou Jerryho do mraveniště. Tak vlastně tahle hra mu v tom pomohla. Je to tak, je to taková terapeutická hra, ono obecně no, to se, neví, no. se v nemocnicích často, a to je opravdu potvrzení, že se dětem rozdávali třeba Gameboye, aby se zaměřovali právě na hraní těch her a nevnímali tak jako ty nepříjemné věci okolo. Je to tak. Takže Nintendo léčí. Ano, ano. Nintendo léčí. Tak jo? Počkej. Ještě něco? Ještě něco budeme ukazovat? No jasně. Třeba schody, po kterých se nedá chodit jako po schodech, protože asi vstavili titáni a musíš po nich skákat. Já vyvolává otázky. Co tady bylo před nimi? Odkud se vzaly schody? Proč jsou tak velký? Tak. A odpovědi ty najdete, když budete hrát Jet Force Gemini. No, upřímně řečeno, mně se to líbí. Mně se to vlastně líbí. No vida. Ne, počkej, ještě Bossa. No vida. Vida. Bossa novu. Vyčistil jsem oblast. A teď si doběhneme pro červený klíč, aby jsme s ním otevřeli červené dveře. A tam zničíme velkého brouka. A ten velký brouk má kulomet. Velký brouk z má velký kulomet. Je to broukomet. Je to broukomet? A možná ne. Možná jsem zabloudil. Je to Brouk Willis? Jo, tady jsou schody. Ono obecně není moc her, který by se zabývaly brouky. Já, třeba Hvězdná pěchota. Her. No, teď jo. To byla vlastně i hra. No. Byla to i hra. A vypadalo to podobně, řekl bych. No. A já si vlastně vzpomínám, že jedna z těch her, který bych chtěl někdy udělat v Artefaktu, ale opravdu se o nich nic neví, je strategie od Sierry Online Battlebugs, ve který si ovládal armády insektů skutečných na bojištích typu kuchyňský stůl z drobky. Tak to bylo. Tak to jsem si teda vzpomněl ještě na Bad Mojo, samozřejmě. Oh yeah, to bychom taky měli. To bychom taky někdy měli. A pak byl přeci nějaký datadisk do Command & Conquer, kde byli obří mravenci, že jo. To bylo v nějakém Red Alertu. Aha. Myslím teda, ale to jsme jako v hodně hluboký historii, to je 96. 97. Ed Wood snad natočil nějaký film, aby jsme šli ještě hloubš teda s obřími mravenci, ne? Jo, to byl nějaký útok zabijáckých mravenců, nebo nějaký takový originální název. Je. Aha. Hergot. A jaký byl? A velký. A teď je mrtvej. A k čemu byl ten kulomet, co? Aha. Machine gun. Aha. Je mu k ničemu, ale nám... Takže je uspokojující sledovat, jak ubývají ty náboje. No to nevím, člověče. Klik, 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 klik.
A jsme zpátky u pistolky. Jet Force Gemini, opravdu zajímavá, dobrodružná 3D střílečka, skákačka od studia Rare, to znamená od studia, které produkovalo vždy kvalitní tituly. Přání splněno pro Jerryho Javornického, my moc děkujeme za to, že nám ho sem poslal. Stejně jako moc děkujeme vám všem, ať už jste patroni nebo ne a jen se díváte, za to, že nám zachováváte svoji přízeň. Jsem chtěl říct přízi. Přízi. Přízi, ale pak jsem z toho rychle nenamotal ten vtip. Tu přízi. Tu přízi. tu břízovou přízi. Jsou ošklivá slova. Já se těším, až nám teda jako do toho Patreonu, kdybyste nevěděli, co to je, tak se podívejte do popisu pod tím videem. Až nám tam jako začne posílat peníze Woody Harrelson. Jo, to už by mohl teda. Jako, už jsme ho dneska zmínili hodněkrát. Takže myslíš, že mu kdo to je za dveřmi? Já nevím. Skrz to sklo to vypadá jako obrys Woodyho Harrelsona. Woody! Ahoj! Vidím tam skrz to sklo tu mezeru mezi těma zubama. Co říká? Jo, že nebude rušit, dokud tam máme červený světlo. Dobrý. Profík. Je to profík, děkujeme. My se nemůžeme popovídat s Woodym. Tak. Mějte se krásně. Loučíme se. Přejeme vám pixelovatý víkend a pixely v duši. Mějte se, čau.